Kapitola sčítání 8, odčítání 12, geometrie, strana 11, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle pravítka spojte body stejných barev. Připravím si pravítko a také ostře ořezanou tušku. Nejdříve spojím červené body. To mám naznačené, jak to mám udělat. Narovnám pravítko, přiložím tak, aby body ležely na tom pravítku. Ještě to možná přisunu. Tak, a od bodu k bodu. Podívám se. To není špatné, ale mohlo by to být lepší. Takže teď spojím zelené body, čili zelené středy těch křížků narovnám pravítko, nespěchejte potom s tím rovnáním, aby opravdu ty středy byly propojené. Já už si myslím, že by to mohlo. A teď zelená od zelené. Zelené. No, není to úplně přesné. Zkusím to ještě jednou u modrých bodů. Tak, tohle by mohlo být. Tady malinko popojedu nahoru a zkusím narýsovat přímou čáru, která spojuje modré body. To je zatím asi nejlepší. Žluté, už víte, jak to máte rýsovat. Takže ostře ořezaná tuška, pravítko a držte si to pravítko vždycky v prostředku. Nebo kdybyste si ho drželi na kraji a potom se tuškou opřeli o pravítko, tak vám takhle popojede. A nebo na druhou stranu. Ano? Takže vám přeji hodně štěstí při rýsování a dejte se do práce.